Zdravíčko lidi, vítejte u dalšího Let's Play ke hře Injustice pro mobilní zařízení Android a iOS. Jak můžete sami vidět, máme tu další challenge a to o Kahndaq Black Adama. Nebudeme to protahovat, hned se o toho pustíme. Já jenom doufám, že se bude dát vylepšit tím normálním způsobem a ne jako Wonder Woman, Batman a Superman. Protože, jak určitě sami víte, tak když jste si je chtěli vylepšit na Elite 1, 2 nebo 3, tak jste hold si museli koupit ten placený balíček anebo hrát od znova ten challenge. Ale já doufám, že u Black Adama to bude úplně jinak. Tak jo, ještě tu, jo. Takže ve druhé části budeme potřebovat Sinestra, ve čtvrté části Green Arrowa a v páté části Catwoman. To je zajímavé. Tak se pustím do té první části. Tak, jako vždycky si přeskočím ty první čtyři zápasy, protože jsou za tisícovku, že jo? Tak. Teď si poskládám tým z bronzových karet. Dobrý, mám to tady podle... Jo. Podle síly, aha. Já si to asi dám nejdřív bronzový první. Tak. Nejsilnější bronzovka, to mám asi flash, že jo? Tak si tam hodím flashe, Nightwinga a no třeba Sinestra, no hold. Tak. A jdeme na to. No jsem zvědav. Jak sám to vyvine v průběhu této hry. A ještě by mě i zajímalo, co všechno bude mít Blackout v arzenálu. Já jsem někdy slyšel, že má skoro to samý jako ten původní Black Adam. Ten plešatý, no. Já aspoň doufám, že ta druhá speciálka bude jiná. Když už ta první i ta třetí bude stejná, ne? Koukal jsem se a sílu a zdraví, no, nemá moc velký. Což je škoda. Protože jsem čekal, že když už jako bude challenge o Black Adama a takhle, tak no tak jsem čekal, že bude nosilnější než ta jeho původní verze, no ale jak je vidět, tak tvůrci zase asi zaspali, no. Škoda. Jo, a to nemluvím o tom, že po Black Adamovi má být challenge o Sinestra. A ten taky jako není bůh ví jak silný. Takže asi to bylo zbytečný, jo. A ještě by mě i zajímalo, kdy bude ten challenge o Arkham Red Hooda. Když se o něm spekulovalo a básnilo na fóru WB. To ukáže hold čas, no. Tak. Děkuji za tvůj účast, Viktore. A tady i Berimu. No spíš o dvojče, no. No jo. Tak jdeme dál. Tak, dáme dál. Harley Quinn, Green Arrow a Sinestro. Jo. Nejvíc mě na Dawn of Justice Wonder Woman štvalo, že jsem, jak už jsem zmiňoval, musel resetovat challenge a hrát zase od znova. Protože, jak určitě sami víte, tak já mám v záloze několik zlatých karet jakoby na prodej. A myslel jsem si, že když získám Wonder Woman, tak bych si ji mohl okamžitě vylepšit na Elite 1, 2, 3, 4 až 7, ale bohužel tam bylo napsáno buď pomocí placeného balíčku, anebo znovu si zahrát challenge, což mě pěkně štvalo. A nejhorší na tom je, že ten glitch na ty penízky, tak ten už bohužel nefunguje. Ale objevil se další glitch na peníze, ale ten radši nebudu zkoušet, protože jsem slyšel, že pokud to nějak uděláte špatně, tak vám WB zablokuje váš účet na WB a tím pádem ztratíte všechny postavy a tak dále. Takže já ten nový glitch radši nebudu zkoušet, protože
nechci ztratit to, co mám aktuálně ve sbírce. Hold budu šetřit, no. Ale otázku zůstává, jestli pojete ten Black Adam vylepšit normálně. Anebo jestli budu muset si zase taky i u něj restovat challenge a tak dále. Tak. Pokud bude dneska čas, tak možná na něj udělám i testovací video, ale uvidíme. Uvidíme ještě. Koukám, že máme za sebou skoro 6 minut, což je dobrý. Což je super. Tak, jdeme dál. Green Lantern, já doufám, že se Green Lantern objeví v Justice League Part 1, protože jsem někde četl spekulaci, že Ben Affleck musel jet do Los Angeles na nějakou zkoušku na natáčení ohledně Justice League a prý se tam nacházeli i představitelé Hala Jordana a Johna Stewarta, takže by mě zajímalo, jestli to byla pravda, nebo jestli je to jenom fáma. Já doufám, že je to pravda, protože jako Justice League bez Green Lanterna, to je jako, no, jak bych to třeba řekl, no, třeba, no, teď přemýšlím, no. To je jako třeba, prostě, Batman bez Jokera, no, hold. Prostě oni dva bez sebe nemůžou prostě být. Stejně jako Green Lantern a Justice League, takže já doufám, že to nebyla fáma, ale realita. Mně by i stačilo, aby se v Justice League Part 1 objevil jenom Hal Jordan. A John Stewart, ať se klidně objeví až ve druhé části, že jo. Ale někde jsem četl, že Justice League Part 1 a Part 2 nebudou na sebe navazovat, takže cool, no. Tak, máme za sebou první část, já to tady střihnu a vrátím se k vám ve druhé části. Tak lidi, jsme zpátky a jdeme na druhou část, tady budeme potřebovat Sinestra. Tak, mrkneme na to, co si tady můžeme vybrat. Bronzová karta je, já dám asi podle damage, nebo no, já spíš tam dám gold first. No, koho bych tam mohl hodit? Já tam možná hodím... Ne, toho si nechám až na potom. Nevím. To je těžký. Někoho rychlýho. Kdo bych si tam hodil... No, i když... Sakra. Já si tam asi hodím Nightwinga, když už jsem u toho. A jo, ještě zpátky. Si tam hodím Arrowa. A Sinistra, no. Já tady měl někde stříbrňáka Sinistra, ne? Sinistra. Ano, Sinistra tady. Ještě mám totiž i Green Lanterna Sinistra, ale toho bohužel nemám na Elite 7. Tak, kde jsem to předtím skončil, no. Prostě, že Justice League Part 1 a Part 2 nebudou na sebe navazovat, jsem slyšel. Já s tím nemám problém, ba naopak. Aspoň nebudeme čekat 2 roky na pokračování, že jo. Jako bylo třeba u Pána prstenu, ne? Ale to se čekalo asi rok nebo dva. Jo. Tak, ještě něco, jo, tak. Ono se víc spekuluje o tom, že hlavním záporákem, no spíš hrozba, proti které budou bojovat v Justice League Part 1, budou obyvatelé Atlantidy. Což mi přijde trošku jako, no, nej to zrovna moc dobrý nápad. Já bych spíš bral úplně prvního padoucha Justice League. A prvním padouchem, jakoby úplně prvním padouchem byl Starro.
A pokud nevíte, kdo je to stádo, tak já vám to řeknu. Je to prostě mimozemská hvězdice, která prostě dobývá světy tím, že posílá svoje spory, které ovládají lidskou mysl. A pak z nich vysává životní energii. Jo. No, a takže bych bral spíš Stára než Atlantidu, no. Ale uvidíme. Všechno je možný. Třeba to bude úplně někdo jiný a třeba nás to i překvapí. No. Tak. 3.15, 3.16, 3.17, jo. Teď jsem si uvědomil, že jsem zapomněl přeskočit první 4 zápasy, což je super, no. Tak tohle udělám teď, co se dá jiného dělat. Tak, kolik to máme, jaký zápas, to už máme za svou 4, takhle rychle, no jsou věci. Takhle, šup, a je to. Tak, můžeme pokračovat. Protože kdybych prostě hrál všechny ty zápasy v té jedné části, tak mi nezbydou životy. To je jeden z těch důvodů, proč to přeskakuji, no. Ale no tak, slejde. Viktor nám zaskočil.
třetí tým pod velením Flashe. Tak, jdem na to. Pěkně. A tak, bomba, super. Jo, jasně, že jo, kámo. Tak, pokračujeme dál. Tak, Cyborg, Doomsday a Nightwing v podobě Damiena Wayna. Pěkná bouchačka. Taky bych jakou chtěl. Tak. Tak, Victor je všudu. A brzy za ním půjde Doomsday, ano. A za nimi půjde i tady kráčící imitace Nightwinga. Výborně. Jo, já vím, jak to mělo skončit. A skončilo to tak, jak jsem chtěl. Tak, Green Arrow, Catwoman a sakra. To jsem nějak moc nestíhal. Joker. Věřím, že Jared Leto to zabije. Doslova to zabije, jako Joker. Prostě bude hustej. Jo, Harley Quinn tam je. Tak to je jiná. Výborně, nej na to, když vám jde všechno podle plánu, že ano. Tak, jdeme dál, next. Tak, to tady máme Flash, Bane a Black Adam. Nebo lépe řečeno Ted Adam, podle jeho pravýho jména, že jo. Nejdřív Ted Adam, a potom si začal říkat Black Adam. Já doufám, že Durok se objeví v Justice League Part 1. A nebo aspoň easter egg na Black Adama, nebo cameo by stačilo bohatě. Když už během MTV Awards 2016 měl na sobě triko Black Adama. A ještě plus tam prosazoval DC. A ještě i minulý rok, tak v jednom rozhovoru při propagaci filmu Rychlá zběsile, tak dodal, že se může stát, že se objeví v Justice League filmu. Takže já doufám, že tomu tak bude a že budeme všichni spokojení. Tak. Ale Green Lantern versus Green Lantern, jo. Dobrý. Tebe rychle sumnám, protože ty bys mě ubral hned. Vůle versus strach. To je taky jako dobrý. A je to. Teď přemýšlím, jestli hrát 5 zápasů za Deathstroke v tým, anebo za Flashu v tým, protože když to vemete, tak Flash je silnější jakoby než Deathstroke, takže asi si za něj zahraju jenom dvakrát, možná. Tak a třeba Doomsday, že jo. Tak jdeme na to. Jsem zvědav, kolik jim teď bude ubírat, když jsem to pěkně dával s Green Lanternem. Tak schválně. V klidu. A škoda, že kdybych se trefil do 200, tak bych ho možná i sundal. Tak tohle bylo zajímavé. Tak, next. 6350, nebo kolik to bylo? To je jedno. Catwoman. Zajímavé. Tak jak? Jo, dobrý. Škoda, mohl jsem jí sundat hned po tomhle kombíčku. Jo, bohužel, ne. Eh.
Ale aspoň, že jsem 8 dal, no. Tou jednou speciálkou. Tak, next. A já dám asi ještě jeden zápas za ně, no. Tak jo. A pak si ho změníme tým zase. Tak. Jdem na to. Deathstroke versus Deathstroke, sakra, ten je taky dost odolnej. Jo, 200, pěkně. Slušně. Ty mi to nevemeš, Lutore. Ty mi to nevemeš, ještě k můj 200, jo, taky pěkně na pána. Jsem ho doslova vypnul. Tak. Tak holci, jdeme změnit ten tým. A koho... Jo, Fleše a koho dál, potom si tam hodíme. No. Já si tam asi hodím... Hej, Jokera. A je tu ještě někdo, kdo by mi mohl pomoct? No, já tam spíš hodím i Wonder Woman, že jo. Když už. Tak. Tak a teď to jdeme drtit, já se ještě jenom pro jistotu podívám, kolik zápasů. Dobrý, 4 zápasy, to máme akorát, tak. Doomsday, Bane a Cyborg. OK. Tak, co pak tady bude? Ale, vypadá to, že moje skrnutí už je upravené, což je bomba. Tak já jsem s nimi pěkně setřel. Spíš jsem je pěkně setřel, no. Tak. To víte, Flash je rychlej a ten se zrovna hodí. Na tyhle ty obtížné části. Já přemýšlím, jestli mám i přeskočit první dva zápasy v té čtvrté části, abych tam nemusel mít taky ty tři týmy. Takže... Ještě uvidíme. Nikdy, říkám, nikdy se mi ještě nepodařilo dát 200 jako na této speciálce. Nikdy. Protože to je tak rychlý, že... Nevím proč. Nevím prostě proč. Wonder Woman, Nightwing a Bane. OK. Ale nějak nám to jde rychle, jo. Rychlejší než minule. No, i když minule jsme hráli na poslední challenge o Supermana, že jo? Jo. Protože když byl challenge o Wonder Woman, tak jsem neměl čas natočit let's play z toho challenge, jenom jsem měl čas natočit let's play, no spíš testovací video na Wonder Woman, no. Tak. A je to. Bomba. Hezky podle plánu. Šup. Tak. Here we go. Jdeme dál. Ale mám takový dojem, že to testovací video nechám asi až na zítra, protože zítra si dám jakoby pauzu a to testovací video mi zabere tak zhruba 5 až 10 minut, no. To víte. Rodinné povinnosti. Jo, dobře. Já jsem se teď nechal schválně praštit. Pěkně. Ještě. Těžký pán. Tak co, ještě? Ó, super. Máme za svou třetí challenge. A 15 000 na kontě. Super. Tak opět to tady znovu střihnu a vrátím se k vám ve čtvrté části.
Tak lidi, jdeme na to, čtvrtá část, já si přeskočím hned ty první dva zápasy. Tak, ať to máme přesně na ty dva týmy. Tak, koho si tady vemu? Tady si už dám podle damage, ale pospátku, tak. Tady budeme potřebovat Green Arrow. To nebude žádný problém, si myslím. Takže... asi to tady nějak... vyberu? No. No, počkat. Tady to je mu trošku brutálnějc. A jestli já mám škorpiona, k němu dám pravděpodobně, no. Asi Doomsday, protože s ním moc nehraju. Protože je strašně pomalej. A Green Arrow. Se tady podívám, počkat, já mám podle jména. A nebo spíš... nebo spíš bronzovky. Tak. Tak, a jdeme na to. Jo, vlastně Catwoman byla jakoby... v té třetí části, v té páté poslední, že jo. Takže to nebude žádný problém, protože tu mám třikrát, takže jí asi nabiju dvakrát, že jo, život, jo, dvakrát, no, to je v pohodě. Tak, jdeme na to, schválně, jak se osvědčí škorpion, protože on je taky trošku pomalej, no. Pomalej je, ale za to silnej je dost. Akorát, že má jenom ty dva. Myslím ty dva chvaty, jakoby. V tom kombíčku. A můžu vám slíbit, že v páté části uvidíte v akci e-boarda Thorna, a.k.a. Reverse Flash, a.k.a. profesora Zuma. Některým se to plete, že profesor Zoom je prostě Zoom, ale tak to není. Prostě profesor Zoom je e-board fan a Zoom je prostě Zoom. Protože v DC je spousta postav, které mají v názvu Reverse Flash prostě. Reverse Flash je také e-board fan, ale Reverse Flash je také bratr Iris West, který měl bohužel nehodu a také se z něj stal speedster. Ale bohužel zápornej. No jo. Tak. A přiznám se, že jsem od každého DC seriálu neviděl minimálně 3 díly. Protože nějak teď nemám čas se dívat na DC seriály, ale měl bych to co nejrychleji napravit, protože už se blíží konec těch aktuálních řad. Takže abych byl trošku v obraze. To máme Arrow, The Flash, Legends of Tomorrow, Godham, Lucifer a Supergirl. Holy hell. On se právě že nestíhá krýt. To je trošku blbý na něm. Tak, next. Tak. Bude to zajímavé. Já se tady opřu, tak. Tak je to lepší už. Škoda, mohu fakt 8 dát hned. Škoda. Hohohoho. Ještě mu to i ubírá, ne? Jen díky tomu ohni, což je taky super. 8360. Not bad. Jako, říkám si, k čemu mi jsou ty alianční kredity? Když stejně na Androidu ne... To prostě nefunguje jako na iOSu. Prostě to nefunguje, že si dopřáte nějakého hráče a on vám to dá ty kredity. Hmm.
Pěkně jsem to vystih. Tak. Aby bylo, děkuji ti, Sinestro, že jsi udělal čas. Tak, měníme tým. Zase teď, damage. Děkuji. Tak, jo, dám si to obráceně. Že bych si tam udělal loba? Stejně taky za ně moc nehraju, protože je pomalej, no. K něm si hodím. A teď nevím. Asi si tam hodím Luchadora, no. Bane. Wrestler hold. Tak, tady mu nabiju a pokračujeme. Už se pomaličku blížíme ke konci čtvrtý části a pak nás čeká poslední pátá. A pak přijde ta chvilka, no spíš ta hodina pravdy a zjistíme, jestli se bude moct dát vylepšit Black Adam jakoby bez toho, abychom si no koupili balíček placený anebo resetovali challenge, že jo. Uvidíme. Tak další Harley Quinn Doomsday Cyborg. Zajímavé toto. Begin. Tak ten jim dal slušně na frak, ale lobo. Mě by i zajímalo, jestli s ním WB počítá do DCEU. Já bych nebyl proti, protože by to bylo, jak bych to řekl, zábavnější, no. Vůbec bych se nezlobil, kdyby tam byl i lobo. Ale my se hned bráníme. Nazdar. A škoda. Sakra fix. To se může stát jenom mně. Máš nějaký problém? No proto, už jsem si myslel. Oh, ale to nemuselo být. To nemuselo být, jsme dostali stříbrnou kartu, což je super. Tak, poslední dva zápasy. A bude to. Tak, Doomsday. Ten půjde za chvilku. Tak, a je to. Šup, šup. A poslední zápas. Hurá, hurá, hurá. Tak. Osm minut, no skoro devět. Mě by zajímalo, kolik to bude celkově. Problém. Srabe. A škoda. Tohle bylo teď na schvál. A ty šmejde mizerná. Nesnáším, když mi ubírají moje životy. Totiž moje speciálky. Tak. Tak, co pak bude v tom stříbrném balíčku? Oh, Deathstroke. Jako bomba, dobře. Tak lidi, tady to opět stříhnu a vrátím se k vám v poslední části. Poslední část.
let's play Injustice o Black Adama, tak budeme potřebovat Catwoman, tak zase, jak jsem to měl minule srovnaný, ty bláho, ten tým. No, já jsem to měl nějak, jo, že jsem tam měl Deathstroke a Red Lanterna. Takže tím pádem dáme name a ještě opačně, tak a dáme tam Catwoman. Já tam hodím tu první a můžeme do toho s plnou parádou. Tak, jo, no s tím Deathstrokem to pojede mnohem rychlejší. Tak, sakra. Jo, no, že tady ten kabel mi vadí v nabíječce. Tak, jdeme na to. O, dobře, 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 dobře. Těžce na pána, pěkně 200. To víte, no. Hlavně se trefit, no. Což jemu asi nedělá problém. Tak. Luthor. Tak. Shall we? Můžeme už konečně začít? Výborně. Tak ta šla rychle. Dobrý, už jsi spokojená. Já doufám, že jo. A zase 200, no ne, ne. To mu se říká pěkně na pána, no. Výborně, výborně, no. Tak se mi to líbí. Tak. Ares, Arrow a Boss Solomograndy. To mu se říká kombinace. Tak. Tak do toho, kdyby to nebylo tak pomalý, tak už tam dávno za sebou, že jo? Tak. A škoda. Ale stejně jsem je sundal v klidu, takže žádný problémy. Tak, paráda. Tak, jdeme zase měnit tým. Teď si tam hodíme. Nesnáším, když se to seká. Tak, stříbrnou. Teď to dáme podle damage opět. Obráceně, prosím. Tak, teď tam hodíme. No, hurá. Tak. Šup a asi tam, jo, tam do tohle Supermana. Tak, pokračujeme, jdeme na další zápas. Tak, Joker. Jsem si dal, jestli dá i Reverse Flash. Bez problému, jako to udělal Deathstroke před chvilkou. O, ještě k tomu Sinestro, jo. Tak to bylo těžce. A to je moc daleko, co? O, hurá. Tak, nesnáším tyhle ty typy zápasů, že se vám automaticky změní hráč. Protože když tam máte třeba stříbrnou postavu a jdete proti zlaté, tak to je tak trošku problém, no. Tak. Tak jak to teď bude? Už by to mohlo naběhnout. A Cyborg. Begin.
tak za tuhle tu bitku bych se ani nezlobil. Do prkení ohrady. To je normálně. Cože? No máš štěstí. Jako vidět třeba bitku mezi Reverse Flashem a Darkseidem. No, to by byla podívaná. Batman, Superman a Doomsday, jo, ten kontaminovaný Doomsday. OK, jo, tak jemu se vrátí tak zhruba 4 životy zpátky, že jo? Takže to bude zajímavé sledovat. Tak, prosím pěkně, šup. Prčic. Jo, regenerace. Ergot, chlapé. Jo, dobrý. Pohodě, tak jo. Super. Jsem jenom rád, že se nám vede. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Tak, to by bylo další část. Takže si tam hodíme. Jo, už vím. Takže Shazama. A no. Já tam pravděpodobně hodím tady Batmana, no. A jo. Names. Obráceně, Ježiši Kriste, to je takový. Mají v tom bordel úplně. No, hurá. Já bohužel tuhle tu Catwoman nemám na Elite 7, protože jsem byl tak trošku zaneprázdněný. Ale vadí. Tak. Jdeme na to. Bude to zábava. 7 minut, jo? Nějak to uběhlo rychle. Pěkně byli, pěkně si mu to vysvětlil, no spíš jim si to vysvětlil. Pěkně v rychlosti. Tak. Šup, Raven, Black Adam a Lobo. Bomba. Tak, pak nás ještě čekají 2 týmy a bude to akorát všechno. Já si asi do toho posledního týmu dám Batgirl. Abych měl v záloze jeden ten. Tak. Když si to správně načasujete, tak to dáte ani ne za 11 sekund. 12 000 a něco jsme dostali, jo? Tomu se říká odměna. Aha. Hned je váš den mnohem lepší. Tak. Poslední zápas za Shazamův tým, což bylo docela rychlý. Ale nezlobím se za to, protože čím rychleji to dáme, tím líp. Pěkně jí to vysvětlil. Tak, chudák Zatana. Tak, šup. A jdeme zase měnit, takhle rychle, mě to nevadí. Tak, teď si zase podle damage. Obráceně prosím, děkuji převelice. Tak. Arkham Origin Batman a hodíme si tam Supermana. Down of Justice. Tak a tady pěkně nabijeme. A můžeme pokračovat. Ježiši, on je tam John Stewart. No tak potěž klobouk. Jakmile budou mít málo životu, tak se jim tam ukáže ten zelený štít. Oh, sakra. Tak, na to. Máš nějaký problém? Já jsem měl asi použít tu první speciálku.
Do prkení ohrady zrovna von. Buď ticha, co tady řveš? Tak šup. Tak, o, Bad Girl statika Doomsday, no tím pádem budu mít na kontě jednu speciálku, no. OK. Nevadí, stejně dáme bez problému. Tak, už by to mohlo běhnout. Dobrý. No jasně. Hej, hej. Už jdi. Tak. To by bylo. Za 17 sekund, což není zrovna tak takový špatný čas. Tak. Deathstroke, Raven a Ares? Asi jo, že jo. Jo, dobrý. Takže bude to sranda. Prostě srandy kopec. Jo, on nám to bylo. Omlouvám se lidi, ale z ničeho nic mi hra přestala pracovat a vyjela mi... No prostě se mi vypla a díky tomu jsem přišel o dva životy a díky čemu už nemůžu si zahrát tenhle ten zápas. Takže díky tomu, že mi ta hra přestala pracovat, tak budu muset využít těch 20 000 a utratit je. Tak. Tak, skvělý. Nesnáším, když mi tohle ta hra dělá, ale vinu má taky i ten telefon, který, jak se zdá, už je tak trošku pod parou. Tak. Tak si to teď dáme, ano. Arkham Knight Batman, vždycky silný a já, jo, k němu jsem chtěl dát Batgirl, že jo. Takže kde pak ji zase mám? Já nesnáším, jako když tady jsou ty volná místa, pak nevíte, kde co máte. Tak. Ještě nabiju Catwoman životy a můžeme pokračovat. Poslední tři zápasy, tohle je let's play. Tak. Tak schválně. Oj, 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 jo, jo. Už by to mohlo naběhnout, že jo. Jo, vlastně. Vysvětlím to. Takhle se na ně musí, prostě na féra, rychle a nemilosrdně. Tak, to nám šlo krásně rychle. Tak, Darkseid, Lobo a Scorpion? Asi jo. Předposlední zápas a jsem za to rád, že jsme se konečně dostali až na samotný konec, skoro na samotný konec. Ano, děkuji vám, že mi komentujete stránky, totiž příspěvky na stránkách. Zrovna v dobu, kdy hraju hry. No spíš, kdy dělám let's play, že jo? Ho. Tak to bylo těžce na pána. A ne, škoda. Škoda, ale stejně jsem je dal v klidu. Takhle se na ně musí, ne? Prostě bum do nich. Tak, samotný boss, Black Adam. Jdeme na to. Stejně ho dáme hned tou třetí speciálkou, kterou budeme mít hned na kontě. Takže to bude bez problému. A pak se hned podíváme, jestli se bude dát vylepšit normálně, nebo jestli si budeme muset resetovat znovu challenge. Hehehe. Tak jo.
Ono to není špatný, jako ten jeho oblek. Ta stříbrná mu sluší víc než ta zlatá. To je taková... A prostě je to lepší než ta zlatá, no. Tak, to by bylo. Tak, díky čemuž jsme se dostali nakonec a máme na kontě Black Arama, což je super. Tak, config potvrdíme, ano, potvrdíme, tady si proč se dodám ještě, že si přeskočím jeden zápas, protože chci, aby se mi to uložilo, protože se mi někdy stává, že se mi ta hra neuloží, takže asi tak. Tak, teď se mrkneme na toho Black Arama. Jak to s ním vlastně je? Dáme to podle jména, protože on je hned u UBčka, že jo? Batman. Tak, hop, tak. Oho, ano. To je přesně to, čeho jsem se bál. Tady můžete... Počkat. Tady můžete sami vidět u Promotions. Available in Booster Packs. To je přesně ta věc, kterou jsem nechtěl vidět tady. Nechtěl. Protože to je totální blbost, jako... Hned na to ukážu. To je totální blbost utrácet reální peníze za jeden, tenhle ten balíček, ve kterém je jenom Black Adam jedinej. Ano. A jeho pitomé gíry. Jako k čemu? Utratit 593 korun. K čemu to je? Je to úplně zbytečné a stejně se vsadím, že skoro nikdo si ten balíček nekoupí. To je jenom můj názor, takže mi nic jiného nezbývá, než si zase resetovat challenge a holci zase zahrát, no, v Black Adama. Nic jiného mi nezbývá, pokud ho chci mít na Elite 7, no. Tak lidi, to byl Let's Play ohledně challenge, ohledně zlaté karty Black Adam a já doufám, že sám tohle to video líbilo a že také hrajete hru Injustice Mobile. Pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, komentovat nebo popřípadě sdílet toto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte mi dát taky odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu toho těle těch videí. Já se s vámi pro dnešek loučím a u dalších videí. Čau.